Dnes si ukážeme několik způsobů, kterými můžeme vložit opakující se díly v sestavě do kruhového vzoru. Vidíme před sebou model přivařovacích přírub. Náš úkol je jednoduchý. Musíme do všech otvorů vložit šrouby, a to včetně podložek a matic. Výsledek naší práce má vypadat takto. Jak tedy docílíme našeho výsledku? První možnost, která nás napadne, je naprosto jasná. Vložíme do modelu všechny šrouby, podložky a matice a začneme pěkně krok po kroku, součást po součásti přidávat vazby. Tento způsob je opravdu neefektivní, zabírá spoustu času a vyžaduje spoustu práce. Vyzkoušíme další způsob. Druhá možnost, kterou můžeme použít, je funkce kopírovat s vazbami. Máme v modelu umístěno jedno kompletní šroubové spojení. Vybereme šroubové spojení, aktivujeme funkci kopírovat s vazbami a umístíme šroubové spojení do otvoru. Tento způsob je zcela jistě lepší než předchozí. Ukážeme si další možný postup. Třetí možností je kruhové pole součástí. Opět máme v modelu umístěno jedno kompletní šroubové spojení. Aktivujeme kruhové pole součástí. Tuto funkci najdeme v záložce sestava pod rozbalovací šipkou lineárního pole. Vybereme směr vytvoření pole, vybereme požadované šroubové spojení a nastavíme počet prvků v poli. Nakonec potvrdíme a náš úkol je hotový. Kruhové pole je jistě skvělý nástroj pro vkládání součástí do kruhového vzoru. Ukážeme si ovšem ještě jeden způsob. Čtvrtou možností je použití funkce pole řízené polem. Opět máme v modelu jedno kompletní šroubové spojení. Aktivujeme funkci pole řízené polem. Tuto funkci najdeme stejně jako kruhové pole v záložce sestava pod rozbalovací šipkou lineárního pole. Vybereme naše šroubové spojení jako součást pole a v možnosti určující prvek nebo součást vybereme jeden z otvorů. Funkce automaticky pozná, že otvory byly vytvořeny pomocí pole a doplní do všech otvorů vybranou součást. Aby funkce pole řízené polem fungovala správně, musí být tyto otvory v součásti vytvořeny pomocí funkce pole prvků. Ukázali jsme si několik způsobů, jak můžeme vložit opakující se díly do kruhového vzoru. Jak jste mohli vidět, SolidWorks nám nabízí efektivní možnosti vložení, které nám zjednoduší a zrychlí naší práci.